Dobré ráno, v sobotu. Já zdravím opět z balkónu. Opět tady uspávám. A dneska nás čeká den plný starostí i radostí. Ne, nicméně, já musím na poštu si vyzvednout něco a poslat balíček, jestli to dám dohromady. No a dneska slavíme. Dneska má Bela svátek, takže máme pro ní už nějakou dobu schovaný vláček, respektive jakoby vláčko dráhu. Tak dostane, protože to ještě nemá. To je asi jedna z mála hraček, co nemá vláčko dráhu. Tak jsem zvědavá, jak si to bude líbit, ale určitě. No, to má ráda vláčky. No, takže dáme dáreček a Lukáš pojede asi nakoupit na větší nákup, musíme vymyslet jídlo, tak na týden, co budeme potřebovat. A uvidíme, jak bude. Zatím vypadá, že bude hezky, i když teďka ještě trošku chladno. Tak my si teda někam nevyrazíme, chtěli jsme zítra, protože zítra má být nejteplej. A tak uvidíme podle situace. Tak uspávání trvalo asi 5 minut. Ani to nedalo moc zabrat. Tak, tady jdeme na chvilku klid. Prostě kočár je top. Vidíme, jak to bude pak bez ní. Tak, já jsem vyrazila na tu poštu. Samozřejmě rouška. Ale co to vylezu ven, nepotkám někoho bez roušky, no aby se zakouřil. Kvůli takovým se to pak šíří. Těžký. Doufám, že je pošta otevřená. Ne, tady to bylo psáno, že jo, ale zároveň, jaký mají opatření, no. A že nebudu čekat někde hodinu venku. Ne, po kolika tam pouštěj. No, tak jak jsem se bála, už to má zavřeno v sobotu. Mají na netu špatný informace. A mají jenom do 4 všední dny. Což je teda pěkně na prd, protože Lukáš chodí v 3:30 domů. A já jsem samozřejmě s dětma jít nechci a nemůžu. Takže musím nějak stihnout, no. Až bude doma na home officeu, což bude asi ve středu. No, takže nic, no. Tak jsem si dala procházku na vzduchu, bez dětí, bez křiku, aspoň něco. A domů. Tak, tady dneska zkoušíme 3. den mrkvičku, viď? Ale moc mu nejede. Moc se mu nachce, bo já si závislák na mlíce. Mlíce by. Tak, otevři. Za to, co nám jede, tak je voda. Viď? Včera jsme poprvé vyzkoušeli vodu. A mu jede, dokonce už si drží i láhev. Od začátku. No, musíme trošku naklánit. To je něco jiného než Bela, protože ta Belu vodu odmítala od začátku, viď? Ty budeš na vodě, správně. Segra musela být na čajíkách a pak tebe přišla na vodu, horko těžko. A ty budeš správně na vodě, tak. Voda jo, viď, mrkev ne. Tak, dáš mi tu fašku? Ne! Daj mi! Čas, ty máš sílu, tak. Zkusíme ještě? To ne, viď. Taková sladká mrkvička. Viď, ne. No, musí se to naučit. Čiž velký kluk. Tady máme dnešní oslavenkyni, viď, která má dneska svátek. Ale a tak. Táta to udělal, jo, takový. Taky takový hrad. Beli, víš, že máš dneska svátek? Ne. Ne. Nemám. Nemáš svátek. A kdo má svátek dneska teda? Dneska máš... Dneska je Izabeli. No. Ty to ničíš tátovi. Tak jo, no, tak mu to. To bude zříct jedina. Tady máme Belu, tady máme
Tady toho prdělu po obědě, viď? Jo. No. A teď se jdu najíst já. Velmi. No. A čortou. Co to? Čortou. Žlutou, ano. To je žlutá, správně. A to je? Zelená. Zelená, ano. A žába. A žába měsíčku. To není žába, to je krab. Beli, hele, co tady máš? Koukej. To máš k svátku? Boty, no tak slíknout z balkónu. Můžeš se podívat? Není, padá, ano. A má boty asi. Ale plný písku. Tak se to musí zamést, no. Ruku. Mi dej, tady. Všechno nejlepší k svátku. Je, co tam má? Miki. A co tam je? Tak to rozbalíš? Ne. Ale jde. Otoč si to. No, musíš to roztrhnout. Tak, Bela už staví vláček, viď? Vláčko dráhu. Uvidíme, co z toho bude. Myslíš, že takhle? Takhle asi ne, hele. Mm-mm. Protože máš tam rozdvojku, to bude patřit jinam. Tak my to zkusíme postavit a potom, co z toho bude za výsledek. Tak, my už máme konečně správně postavenou. Že? Tady nám to rozpojilo zase. Tak, táta začal stavět a máma to pak celý musela přeházet. A Lukáš zkouší chůvičku. Má to nějakou baterku, je to dobrý. No a jinak vláčko dráha takhle a je to moc hezký. Ty značky jsou hezky udělaný. Semafory se mi líbí, domečky, vláčky, tam nějaké autíčka dvě, les. A jinak je to teda kupaný Kauflandu, ale myslím někdy po Vánocích v nějaký akci. To máme dlouho. Čekali jsme na ten svátek, takhle to vypadá. A Bela se do toho teda nemůže odtrhnout, viď? Je to super. Říkám lehce. Ano, tím se do toho nebouchá, Beli. Ještě, že je to dřevěný. Plastový by nevybouchal. A další blázinec. Dobré dopoledne. Tak, já jsem od rána v zápřahu. Teďka tady dělám těsto namazané. Nemám vyzkoušený recept, takže uvidíme. Do toho se nám tady vaří hvězdí vývar. Vedle Lukáš loupe brambory na bramborové knedlíky se špenátem a s vajíčkem. A, no a já jsem do téhle doby dělala objednávku od Eurony. Něco jsem opracovala a jdu tady zajít teda to těsto a necháme kynout a odpoledne pojedeme někam na výlet do lesa. Tak to už se mi dlouho nestalo, bo mi jeli 4 platínky. Tady po dlouhý době na poprvý hovězí vývar. Jinak to tady pro malého cuketa, tady musím uklidit. To je vidět, že se tady vaří. A ještě potřebuju pak plotníku na támé narty, na bramborový knedlíky. Tak uvidíme, co se mi mezi tím uvolní, no, asi polívka.
Tak já jdu na ty knedlíky. Vážíme na výlet. Kam jedeme? Teď toho. Sedlec? Sedlec. A první zastávka je kafe, ale... Takže asi tak za 2 minuty. Tam máme i Sebu a není vidět. Tam hej, vyrostání svítí slunčko. A Bela. Belí, řekni čau. Dneska je úplně vymladěná do lesa, v šatech. No, jdem do kostela. Musíme je nosit, protože je neunosíme. Belí, kam šel táta? Kafe. Pro kafe, ano. Jsme na benzínce, směr Sedlec. A táta šel pro nejlepší kafe, viď? Na mol. Ne. Nejlepší karamelový latte. Že jo? Viď? Tati. Ano. A co máš sebou? Co si sebou vezeš? Sebou. No a co máš sebou? Ruce. Máš vánoční osoba, viď? A to dopadá, když už asi 5. den nespí. Chrápe na celý auto. To ti zbudíme asi po 10 minut. Belí! Vstává. Vlastně z auta už se nese, nechce chodit. Přespala, no, to bude procházka. Tak, co jsi našla? Šišku! A takovou ošklivou. Určitě hezčí šišky jsou tady nějaký, hele. Nemáš hezčí šišky? Třeba. Tak tuhle zahoď, vem si jinou. Jo? No, to je zrovna taky ošklivá. Ne. Ne, děkuju. Nás budil, tak jsme museli změnit polohu, viď? By mohl koukat. Kouk? Máme dneska frajera, viď? Tam zajímavý, že jo? Venku, jsi to neviděl. Tak jo, jdeme. Když je ten přestupnej rok. Ady, doprovody! Využívá toho, že se nemůžu bránit. Si to užij. Takže, my se tím zaloučíme. Víš, řekni čau. Čau. Náš 4denní vlog. Doufám, že jste si užili hezké Velikonoce, že nemáte fialové zadky. A zase za rok nás to čeká. A snad za rok lepší situace a víc si to užijeme. Takže my děkujeme za shlédnutí. Doufám, že se vám video líbilo. Ano. Víš? Řekni, budeme rádi za palec nahoru a odběr, víš? A řekni, sledujte nás na Instagramu a na Facebooku. Na Instagramu nás máma ukazuje pořád, víš? Řekni. Tak jo, tak hezký velikonoční pondělí. Večer a zase někdy. Ahoj.